Takže dobrý den, dámy a pánové. Omlouvám se za zpoždění, ale měl jsem jednání s místopředsedou ukrajinské vlády. My jsme zvolali tuto tiskovou konferenci určitě ne náhodou, hlavně proto, že v mediálním prostoru vlastně probíhá nějaká, řekněme, komunikace ze strany odborů, podle mě zbytečně agresivní, protože pokud dneska někdo teda organizuje protest proti nečinnosti premiéra, já teda si myslím, že jsem celkem činný, stále pracuji těch 15 hodin denně a nikdo mi nemůže vyčítat, že bych v minulosti vlastně s odborovými svazy nevyjednával. Hlavně jako ministr financí jsem s nimi vyjednával velice intenzivně a samozřejmě já chápu, že odboráři dělají nějaké mediální výstupy, ale my vám chceme ukázat, že skutečně za minulé vlády i za stávající vlády, jak stoupaly ty platy. A stoupaly velice významně a proto i dneska vlastně průměrný plat ve státní sféře je podstatně vyšší než celkový průměrný plat. Takže my vám chceme ukázat, jak to vlastně vypadá konkrétně na číslách a samozřejmě ten přístup, že budeme všem navyšovat stejně, je pro nás absolutně nesmyslný, protože ty nůžky samozřejmě se rozevírají a ne, je jasné, že ne každý pracuje stejně. A ty kompetence na to, kdo jak má být obměňován, mají zaměstnavatelé a s těmi samozřejmě odboráři vyjednávají a my jsme taky vyjednávali. Takže když se podíváme na ty čísla, my jsme to připravili za minulé vlády od roku 2013, tak vidíte, že prostředky na platy ve veřejném sektoru stouply o 77 miliard. Ano, to znamená 61%. Je to de facto za 6 let, včetně roku 2019, to znamená, že minimálně 10% ročně platy stoupaly a stoupají. Průměrný plat se navýšil z 23 857 na 35 212, to je plánovaný rozpočet, to je o 47,6%. A taky zde vidíte ty nárůsty podle jednotlivých rezortů a samozřejmě ministerstvo školství je absolutní jednička, protože my zároveň jsme nabrali tisíce učitelů, kteří nám chyběli a stejně to ministerstvo vnitra a ministerstvo obrany. Takže tady je rozklad těch čísel. Kdo to točí? Já tady. No, tady si můžeme ukázat, co to znamená, alebo co se dělo v minulosti. V minulosti samozřejmě rezortismus, každý ministr bojoval za svůj rezort a proto v minulosti to plošné navyšování my považujeme za nesmyslné, protože pokud se podíváte například na nejvyšší průměrný plat a my jsme udělali tabulku, kde vlastně jsme dali těch 6% plošně, ale my je nechceme dávat, my to chceme dávat skutečně podle jednotlivých rezortů, kde máme problémy. Tak pokud ten průměrný plat by měl být v GIPSu 61 704 korun a podíváme se, a tady bohužel například není Česká správa sociálního zabezpečení, kde jsem byl minulý týden, kde je průměrný plat asi 22 700. Tak samozřejmě pokud vemu, aby se to jednoduše počítalo, 25 tisíc a dám tomu 10%, no tak to je 27,5 tisíce, no a když vemu 60 tisíc a dám k tomu 10%, no tak to je 66 tisíc. Takže to je to rozevírání nůžek. Ano, a tady to máte krásně ukázáno, jak vlastně to je. A my chceme samozřejmě řešit ty rezorty, které mají nejnižší průměrné platy. Ano, já jsem jako ministr financí to řešil z hlediska pracovníků sociální oblasti a v kultuře, no a samozřejmě ty učitele. A my jsme, co se týká učitelů, domluvili navýšení o 15%, protože nám chybějí učitele. Ano,
To, že nám chybějí lékaři, no tak to jsme vyřešili jednoduše, že je absurdní, když se studenti vlastně hlásí na lékařskou fakultu a následně nejsou přijati 2500 každý rok, no protože nejsou učitelé a tam jsme dali peníze od 1. září, 135 milionů a příští rok to bude 650 milionů, takže my tady řešíme hlavně ty profese, které skutečně nejsou, které nám chybí. No, takže tady je to krásně vidět a teď se můžeme podívat za to období bezpečnostní sbory, navýšení od roku 2013, 31 621, naplánovaný 43 883, nárůst prostředků za to období 6 let 51%. Můžeme jít dál, tady to máte rozložené do detailu, ano, jednotlivé ty složky, samozřejmě policie, velice důležitá, hasiči jsou velice důležitý a tam chceme samozřejmě navyšovat, chceme navyšovat do investic, celní správa a tak dále, takže můžeme dál. Vojáci, samozřejmě dneska náš největší problém nejsou lidi, ale nejsou lidi v celé Evropě. Včera jsem byl v Sasku, v Německu chybí 50 tisíc zdravotních sester. U nás chybí 3 tisíce. Ano, takže to je celoevropský problém, kde samozřejmě naši lidi jdou za vyššími platy do Německa, do Velké Británie a my máme ten problém dneska, že máme více volných pracovních míst než nezaměstnaných. Pedagogové, ano, takže taky navýšení, 74%. Průměrný plat 2013 26 tisíc, teď se blížíme 36 874 a chceme splnit ten závazek, předvolební závazek. A já zásadně odmítám různé pořady, které říkají, že neplníme závazky a sliby, plníme. A směřujeme na ty 45 tisíc za to funkční období vlády, pokud samozřejmě to potrvá celé to období. Můžeme dál? No a teďka máme samozřejmě zdravotnictví. A zdravotnictví, tam nateče 320 miliard. Nateče tam o 20 miliard meziročně více. Z toho 13,2 miliardy do navýšení příjmu nemocnic. A co se vlastně stalo v tom zdravotnictví? Česká televize, ten aktivistický pořad, vysílal záběr z odborové konference, kde jsme byli teda natáčení bez našeho vědomí a považuji to za velice nekorektní. Ano, kde jsem já říkal, já podporuji, já jsem pro navýšení 10% a taky to navýšení bude. Ale my nejsme zaměstnavatele a my jsme hlavně splnili ten slib, že dáme tím sestrám ve vícesměnném provozu příplatek 5 000. Odboráři chtěli 4 000, takže dáme 5 000, ještě víc. Takže bylo 2 + 5 = 7 000. A stejně je to u personála, který sestrám pomáhá. Ty dostávali pár stovek a dostanou 2 000. Takže já zásadně odmítám to, že bychom neplnili sliby. My je plníme. Ale následně po té konferenci, já jsem na tiskové konferenci to nepotvrdil. Ano, v rámci té debaty jsem řekl, že jsem pro. Minister byl proti. A co se stalo? No, stalo se to, že poprvé v historii došlo k dohodě mezi pojišťovnami a nemocnicemi. My jsme následně měli setkání s řediteli všech nemocnic. Poprvé v historii této země. Všichni plošně odmítli plošné navyšování. A proč? To vám ukážu za chvíli. Takže co se stalo? Poprvé došlo k dohodě. A pokud dojde k dohodě mezi pojišťovnami a nemocnicemi, minister zdravotnictví do toho nemá co říkat, mluvit. A v minulosti to bylo tak, že na schvál některý z těch 14 sektorů péče se nedohodl, aby rozhodoval minister zdravotnictví, ano, a který samozřejmě pod různým vlivem různých lobbystických skupin rozhodoval tak, jak rozhodoval o ty úhradové vyhlášce. Takže my nejsme zaměstnavatelé. S kým mají vyjednávat odboráři? No přece s řediteli nemocnic s nimi mají vyjednávat. Ano, takže teďka, jak se podíváme na zdravotní sestry, tam je to vlastně plánováno a tam je jasné, že navýšení toho příplatku u některých bude rezultovat do víc než 10% navýšení. Ano, to je absolutně jasné. Můžeme dál. Lékaři, ano, jsme na průměru 84 tisíc. Ale dneska
když je boj o lékaře, a které nikdo nikdy neřešil, že studenti se hlásí, udělají přijímačky a je nevemou. My jsme to vyřešili teďka. Že některé nemocnice nemají. A některé nemocnice například, teď jsem slyšel, že nabízejí pro kardiologa až 200 tisíc. My jsme měli místa v České republice, kde se nabízelo 200 tisíc za internistu nebo dětského lékaře. Rakovníku nemají například. Ano, ale tam nebyla žádná koncepce. Dneska kraje říkají, nechte nám ukrajinský režim. Máme tady 160 lékařů z Ukrajiny a my je potřebujeme, protože pokud odejdou, tak budeme zavírat oddělení. Ano, takže my se s tím zabýváme a pokud taky přemýšlíme o tom, že by tenhle režim z Ukrajiny měl být takový, že když nějaký ukrajinský doktor chce u nás pracovat, tak my mu řekneme, kde bude pracovat, protože naši lidi, český lékaři tam nechtějí. Ano, takže to jsou věci, které my měníme. No a teď můžeme jít dál. A tady je tabulka, kde vlastně tady máte fakultní nemocnice, ono je to dost málo vidět, ale můžeme vám ji rozdat. Kde vidíte, jaká je vlastně, jaký je průměrný plat lékařů. Ano, tady máme Hradec Králové 91 tisíc, Olomouc 85 tisíc. Ano, a samozřejmě je to o tom, aby ten ředitel rozhodl, protože nemocnice dostává peníze za péči, za to, že poskytuje péči. To, že ten systém je deformován, a to chceme řešit v tom DRG, že každá nemocnice dostává jiné peníze za stejný úkon, to bychom chtěli vyřešit do dvou let s tím, že by bylo jasné, transparentně řečeno, kolik za stejnou operaci dostane fakultka a řekněme ty jiné nemocnice, které jsou podstatně menší. No a tady vidíte samozřejmě přehled, jaké jsou platy u sester například. Ano, takže máme tady i průměrné platy za 42 tisíc, za 36 tisíc, i 32 tisíc. Ano. A samozřejmě teď říct plošně, protože za rok 2018 už doktoři bylo někde kolem 100 tisíc, ale v některých nemocnicích možná má jenom 60 a říct plošně 10%. Takže ten, kdo má 100 tisíc, bude mít 110 a ten, kdo má 60, bude mít 66. Takže od podstaty je to nesmysl. Ano, takže ty ředitelé nemocnice jsou odpovědní za to, že ta nemocnice funguje, že poskytuje kvalitní péči a je to o nich. Ano, takže tady říkat, že my jsme něco nesplnili, naopak my plníme. Vyřešili jsme sestry, řešíme, my jsme se potkali se všemi děkany lékařských fakult, potkali jsme se se všemi pojišťovnama, jsme seděli. Ano, takže skutečně se s tím zabýváme a já odmítám nějaké řeči o tom, že jsme něco slíbili a nesplnili. Ano, takže tady se můžeme samozřejmě podívat, kolik mají platy v sociálních službách, které samozřejmě jsou velice nízké a v rámci toho plánovaného navýšení 6%, my se chceme zabývat jednotlivými tými profesemi, kde vlastně nejsme schopni najmout lidi. Finanční správa v Praze, chybí 1000 lidí. Fluktuace na České správě sociálního zabezpečení v Praze je 30%, vážený, 30%. Ano, a s tím se máme zabývat. Takže v kultuře taky, ten, když se podíváte na ten průměrný plat, taky je nízký, i když to stouplo o 57%. Takže můžeme dál. Tady vlastně jasně vidíte, jak vypadá průměrný plat ve veřejné sféře a průměrný plat celkově v České republice. Tady to číslo u průměrného platu včer je 30 265, to je za první kvartál Český statistický úřad a to číslo 32 728 je rozpočet. Ano, takže je jednoznačné, že dynamika platů ve veřejné sféře je podstatně větší než průměrný plat a proto nikdo nemůže říkat, že by minulá vláda i stávající vláda, že jsme to nepodporovali. Na druhé straně samozřejmě my zápasíme s tím, že máme neobsazenost míst, ano,
A tam přicházíme s návrhem, že chceme tu neobsazenost snižovat. Můžeme se samozřejmě o tom bavit, jestli skutečně nemáme moc zaměstnanců ve státní správě, ale samozřejmě nemluvím o učitelích nebo o bezpečnostních sborech. V tom rozpočtu je navrženo o 6% plošně jako suma peněz, ale my chceme vést debatu a samozřejmě budeme o tom mluvit zítra s odboráři na tripartitě o tom, proč bychom měli plošně dát 6% všem, i tomu GIBSu. Když teda porovnáme 60 tisíc GIB na 62 a na České správě sociálního zabezpečení je jenom 22 tisíc. Ano, tak když tam dám 6%, to je 1200 a tam je to 36, takže to jsou tě nůžky a v podstatě podle našeho názoru je to nesmysl, i když v minulosti to tak bylo, protože samozřejmě každý ministr si prosazoval svoje a podle našeho názoru je to nesprávně a my chceme vlastně ty nerovnosti narovnat a podporovat hlavně ty profese, které mají nízké platy a které vlastně si zaslouží navýšení a chceme to samozřejmě narovnat. Takže my tady v tom návrhu toho rozpočtu počítáme se snížením výdajů na platy na 3% neobsazenosti. My máme v této chvíli asi 16 000 černých duší, no protože to je takový zvyk taky, že vlastně ministerstva si neobsadili tě místa a čerpali tě peníze a tím pádem byly i zkreslené ty průměrné platy. O tom budeme vést debatu, zítra vlastně máme dvě vlády, večer máme zase speciální vládu na rozpočet a tam se chceme o tom s jednotlivými rezorty bavit a samozřejmě zítra je tripartita a určitě mě velice mrzí ten přístup odborářů, který dneska mají údajně protestovat, nevím proti čemu, když myslím si, že my s paní ministryní určitě vždy jsme byli vstřícní, vždy jsme se setkávali i s panem ministrem Vojtěchem, s odboráři a celkově nechápu ten konfrontační přístup odborářů. Takže tady vidíte, když bychom očistili ty neobsazené místa, no tak se dokonce dostáváme na podle toho návrhu na průměrný plat 36 278 nebo 2018 33 779. Ještě prosím dál. A toto je vlastně včetně těch takzvaných černých duší, kde vlastně je to zkresleno. Důležité je, aby jednotliví zaměstnavatelé skutečně to navýšení mzdových prostředků používali tam cíleně, kde je skutečně velký nedostatek těch profesí, které náš stát potřebuje. Takže my jsme považovali za vhodné to říct. Nám samozřejmě mrzí ta situace, ale my nemáme pocit, že bychom nekomunikovali, komunikujeme neustále a je jasné, že dnes to navýšení těch platů do školství plus 15% plníme, 10% do zdravotnictví určitě je to možné, ale je to na těch ředitelích. Takže proto jsme zvolali tuhle tiskovou konferenci a pokud mě chce ještě paní ministryně doplnit nebo pan ministr, tak samozřejmě mají možnost. Dámy a pánové, dobrý den. Já bych za mě řekl ještě k tomu zdravotnictví, když pan premiér řekl hodně. Je třeba si skutečně uvědomit, co se stalo v tomto roce. A je to poprvé, já to rád opakuji, v historii českého zdravotnictví. Všechny segmenty českého zdravotnictví se shodly na tom, jak bude financováno zdravotnictví v příštím roce v rámci takzvaného dohodovacího řízení. To je řízení, kde jednají zdravotní pojišťovny, které platí péči a poskytovatelé, které tuto péči poskytují. Jsou to nemocnice, jsou to praktičtí lékaři, ambulantní specialisté, fyzioterapeuti, laboratoře a tak dále, zdravotnická záchranná služba a podobně. Všichni podepsali dohodu o tom, kolik jim pojišťovny budou platit za péči v příštím roce. To se nikdy nestalo. Vždy to bylo tak, že se nikdo nedohodl a pak si vyloboval na ministerstvu zdravotnictví nějaké lepší podmínky na úkor někoho ostatního a samozřejmě ostatní byli nespokojení. Teď je to poprvé, kdy je konsenzus.
byť kompromis samozřejmě, protože každý by chtěl víc, ale je to konsenzus. A to je třeba si uvědomit, je to naprosto přelomové v českém zdravotnictví. A ta snaha odborů teď toto bořit, si myslím, že je velmi nešťastná a že to naprosto může, řeknu, zdegradovat právě ten konsenzus, to, že tady se někdo shodl, a ne někdo, shodla se drtivá většina českého zdravotnictví na tom, jak bude financováno, a odbory místo toho, aby dělali svou práci, kterou by mohli už začít dělat teď, protože už je zřejmé, jak to zdravotnictví bude financováno v příštím roce, to znamená vyjednávat se zaměstnavateli v rámci kolektivního vyjednávání s nemocnicemi, aby zasedli ke kulatému stolu, stejně tak, jako zasedli zdravotní pojišťovny a poskytovatelé ke kulatému stolu a na základě transparentní dohody tuto dohodu podepsali, tak to by měli zasednout odboráři se zaměstnavateli a dělat svoji práci a bojovat za zájmy svých členů, zaměstnanců v jednotlivých nemocnicích. To je jejich práce a to, že oni to nedělají a raději vydírají ministra zdravotnictví nebo premiéra, to já považuji skutečně za zcela špatně a špatný přístup. Takže já bych byl rád, aby ty procesy, tak jak jsou nastaveny v tom zdravotnictví, byly dodržovány. Je to proces, který je ze zákona. Pokud ze zákona se poskytovatelé dohodli s pojišťovnami, tak já jako minister zdravotnictví toto musím respektovat a budu to respektovat. Tak to budou nastaveny úhrady pro příští rok a odbory mají dostatek času na to, aby jednali s nemocnicemi o navýšení platů. Nemocnice na to mají dost peněz, je to skutečně těch 13,2 miliardy za nemocnice akutní a následné péče. Peněz mají dost, jak pro sestry, tak pro lékaře a je na odborech, aby toto pro své zaměstnance vyjednali. Děkuji. Takže já děkuji také za slovo. Dobrý den, dámy a pánové, už velmi stručně, protože si myslím, že bylo z pohledu předmětu dnešní tiskové konference řečeno vše. Já bych jenom zdůraznila, že my v současné době se nacházíme ve stádiu příprav státního rozpočtu na rok 2019. Informovali jsme vás o tom na minulý týden na tiskové konferenci a tady vlastně dnes akcentujeme jednu z priorit, která zazněla už minulý týden, která je zásadní pro vládu při sestavování rozpočtu roku 2019. Já si dovolím zopakovat. Naší ekonomice se daří velmi dobře. 3 nebo 4 základní čísla. Máme 4. nejlepší finance v Evropské unii z pohledu dluhu, ty 4. nejnižší dluh. Máme 3. nejlepší finance v rámci Evropské unie z hlediska přebytku veřejného sektoru. Když se zaměříme na strukturální saldo, které je očištěné od vlastně jednotlivých fází ekonomického cyklu, to znamená nezohledňuje, v které fázi ekonomického cyklu jsme, tak se nacházíme na částce 1,1% HDP, což je v podstatě vynikající výsledek. Zákon o pravidlech rozpočtové odpovědnosti a související směrnice Evropské unie v podstatě by nám umožnila jít až do částky minus 1% HDP, to znamená, to jsou všechno vynikající čísla, doplněné tím, že nezaměstnanost je v České republice nejnižší v rámci Evropské unie, 2,3%, což je číslo, pod které už nepůjdeme, to už je, odpovídá procentu obyvatel, kteří z nějakých důvodů pracovat nemohou nebo nechtějí. Čili vláda, a já to zopakuji, si stanovila 3 základní priority. Samozřejmě věnujeme se i dalším oblastem, ale z pohledu objemu prostředků, které půjdou ze státního rozpočtu. Navýšení důchodů, navýšení platů, zejména v oblasti regionálního školství, ale vidíte, že dnes vám prezentujeme, že v celé řadě dalších oblastí a investice z národních zdrojů. To jsou pro nás všechno důležité věci, protože si uvědomujeme, že v oblasti zejména tady důchodové a platové je důležitý pro nás takzvaný inkluzivní růst, jak říkají makroekonomové, a vyplývá to i ze studií Mezinárodního měnového fondu, OECD. To znamená, že jestliže se zemi daří, tak je potřeba, aby se prostě na těch výdobicích podíleli nebo aby z nich prostě profitovali všichni občané a všechny skupiny obyvatel. Čili proto se toto stalo i jednou z priorit při sestavování státního rozpočtu na rok 2019. Děkuji vám. Prostor pro vaše dotazy, Česká televize. Petr Vašek, Česká televize, dobrý den. Já bych měl několik dotazů, 2 nebo 3.
mi to vyjde. První by byl na pana premiéra k tomu, k té tvorbě toho nárůstu o 6%. Chtěl jsem se zeptat, jak to vznikalo, jestli vám to vlastně zbylo na těch 6%, anebo jestli to byla od začátku zásadní priorita toho rozpočtu. A jestli se to ještě může změnit v tom vyjednávání přes léto, protože sociální demokraté, kteří pravděpodobně s vámi vstoupí do nové vlády, požadují těch 10%, to, co chtějí odbory, vlastně chtějí sociální demokraté. Tak jestli to je konečné, nebo jestli jste ještě o tom ochotní jednat. A jestli jste ochotní jednat i o těch 2% do tarifů, protože to, jak jsem pochopil, je úplně to nejzásadnější, co odborům vadí, že chtějí tu jistotu výš než 2%, říkají to maximálně na inflaci. Takže to je vlastně první dvojotázka. A druhá ta se týká možných protestů, nabízí se, tak jestli se neobáváte, že bude v České republice kvůli platům horké léto, podle toho, tak jak to zatím vidíme v tom vyjednávání o platech. Děkuji. Tak já tomu nerozumím, proč by mělo být horké léto. Já myslím, že jsme ukázali, že ten nárůst platů ve veřejném sektoru, ve státní sféře je podstatně vyšší než zbytku našeho hospodářství. Já chápu, že někteří odboráři mají pravděpodobně pocit, že musí dělat nějakou kampaň. Já jsem se zúčastnil vlastně výroční konference Českomoravské konfederace odborových svazů. Člověk měl pocit, že na mítingu kandidáta na amerického prezidenta. To je jejich záležitost. Pokud někdo si dělá kampaň na prezidenta, tak my mu držíme palce. My skutečně nemáme pocit, že by jsme s odboráři nekomunikovali. Já si s nimi SMS-kuju pravidelně, často, když chtějí schůzku, takže jsme vstřícní a podle mě by se neměla dělat politika, ale měli bychom reálně vlastně o tom debatovat a ty různé vzkazy, já na to ani moc nechci reagovat. Proč 6%, tak to je otázka spíš tady na paní ministrini. A my říkáme 6% jako suma peněz. Ano, já to vysvětluji, protože já si myslím, že například u těch jednotlivých kapitol, které jsou v průměru v porovnání s ostatními strašně vysoké, by jsme vůbec neměli navyšovat. A měli bychom si říct, jestli skutečně státní správa není přebujela, jestli nemáme strašně moc lidí ve státní správě, co s těmi černými dušemi a tak dále. Takže já k tomu dnešnímu protestu mě to mrzí, ale není důvod být konfrontační. My máme tripartitu, my komunikujeme. Takže za mě si myslím, že je to spíš nějaká politika, než že nám může skutečně někdo vyčítat, že bychom něco neplnili. Ta reportáž vašeho pořadu aktivistického, pane redaktore, byla vytržena z kontextu. A já, když jsem tam řekl, že jsem pro, ano, já jsem pro, já chci dopřát lidem, aby měli vysoké platy, ano, ale tady je na to ministr, který de facto udělal historickou dohodu, do které my už vlastně nemáme ani co říct, protože zaměstnavatel je přece ředitel nemocnice. Jo? A není možné plošně navýšit lékaři, který má 100 tisíc a ten, který má možná 50, jo? Protože ten bude mít jeden nárůst 5 tisíc a druhý 10 tisíc a ten bude mít stále víc, ten, co má víc, bude mít stále víc, takže to nemá logiku a my jsme ty peníze tam dodali a to, co jsme slíbili, ty sestry, to jsme splnili ještě nad plán, protože požadavek bylo 4 a my jsme dali 5. Jo, a rezultuje to někde u některých sester. Ale samozřejmě jsou sestry, které mají průměrný plat 45 tisíc a jsou sestry Bílovci, které berou 20. A ty utíkají do... Ano, ale to je na tom řediteli, i tam jsou to vlastně krajská nemocnice, aby on vlastně tohle řešil. Ano, a aby ty nůžky se zavíraly a ne rozevíraly tím jako přístupem. Takže my vycházíme z nějakých i makro předpokladů, ta naše ekonomika dneska už je asi přehrátá a náš hlavní problém je, že nejsou lidi. To už dneska je skutečně velice negativní dopad a bude hůř, protože ten problém je celoevropský a má to obrovský dopad na firmy, na instituce, na nemocnice a tak dále.
Co se týká těch 6%, nevím, jestli paní ministryně, vy to chcete okomentovat. Tak my jsme vycházeli především z předpokladu, že v loňském roce v rámci veřejného sektoru bylo navýšeno 10% a odbrojeným složkám dokonce 2x10%, to znamená 20%. Takže samozřejmě při sestavování priorit rozpočtu jsme vycházeli z toho, aby došlo k navýšení, to je bezesporu, protože vlastně musíme počítat s tím, že nějaké plynulé navýšení musí neustále postupně být. A samozřejmě jsme vycházeli z toho, co si ten rozpočet může dovolit, to znamená z jakéhosi objemu. Věděli jsme, že tady máme nutnost zabezpečení regionální reformy školství, kde vlastně valná většina těch prostředků, které tam dáváme, a my zabezpečujeme tu první fázi en bloc, bez jakéhokoliv omezení, tak jde na platy. Tam jsme viděli, že musíme dosáhnout toho až 15% nárůstu. Takže víceméně jsme vyšli z objemu, který si rozpočet může dovolit, a ten v průměru vychází na 6%. Samozřejmě počítáme i s tím, že budeme, on to tady zaznělo od pana premiéra, budeme, už v tom rozpočtu i počítáme, vlastně snižovat objem prostředků za ty takzvané mrtvé duše, tam máme těch 3 a 5%, tak jak jsme o tom hovořili, což je zhruba úspora asi 3,4 miliardy, takže to jsme zakomponovali všechno do toho. A jestli se mě ptáte, prostor na debatu, že 2% do tarifu a zbytek do osobních ohodnocení, samozřejmě debatovat o tom na tripartitě budeme, ale samozřejmě my vždycky podporujeme spíše to, aby tam byla jakási, aby nebylo to rovnostářství, aby ustoupilo tomu, že se bude odměňovat podle zásluhovosti, o které vlastně rozhodne nějaký nadřízený pracovník. Takže debatovat o tom určitě můžeme, o tom rozpětí, ale prostě přicházíme s tímto návrhem, a jestli se mě ptáte, jestli vidím nějaký prostor na navýšení, tak já ho skutečně nevidím. Říkám to úplně odpovědně, protože musíme investovat. Musíme se zaměřit na investice, které znamenají jakousi mezigenerační solidaritu, to znamená, které přetrvají jednu a více generací. My do investic národních zdrojů, to říkám opakovaně, dáváme skoro 80 miliard, což je historicky nejvíc za posledních 10 let, a to je prostě pro nás taky klíčové. Takže já v tuto chvíli jako ministryně financí nevidím prostor pro další navyšování platu. Děkuji. Ještě k tomu rozpočtu. My jsme skutečně de facto každou neděli večer sedíme s paní ministryní za účastí dalších ministrů, a v této chvíli je rozdíl 6 miliard, ano, při deficitu samozřejmě 50, a samozřejmě se snažíme najít ty zdroje. A hlavně nám ty zdroje na ty investice, ty jsou důležité, aby jsme začali konečně investovat víc do obnovy kulturních památek, do sportovišť, kde jsme navýšili rozpočet dramaticky, takže ty jednání pokračují, a my samozřejmě, pokud dopadne ta vláda příští, tak ta důvěra je v polovině července, no a určitě povedeme debatu se všema, ale nech nám teda potom někdo řekne, kde můžeme najít ty zdroje dodatečné. Takže jenom, jestli můžu doplnit, pane premiére, připouštíte, že pokud tedy sociální demokraté vstoupí do vlády, kteří požadují těch plošně 10%, ten požadavek odborů si osvojili, tak se to ještě může tedy změnit během léta do toho září, chápu to správně? Není to tedy konečné číslo těch 6%? Tak jak to mám říct, mezi odboráři a sociální demokracií historicky není až tak velký rozdíl, takže to, že to říkají, tak já tomu nerozumím, protože teďka jsme vysvětlovali věci, že pokud nastoupí nový ministr práce a sociálních věcí a uvidí, kolik berou lidi na České správě sociálního zabezpečení, že je to skutečně bídných 22,7 v Praze, co je skandál, no tak určitě nám dá za pravdu, že nás podpoří v tom, že nebude chtít, aby jsme navyšovali plošně všem, ale právě tomuto úřadu, když už jsem teda jako konkrétní. Další dotaz, DVTV. Dobrý den, Šolcová Tereza, DVTV. Pane premiére, chováte se jako řádný hospodář, když v době ekonomického růstu zadlužíte zemi o dalších 50 miliard korun? Před 4 lety jste v Otázkách Václava Moravce řekl, cituji, jsem přesvědčen, že v roce 2017 budeme mít vyrovnaný rozpočet vzhledem k tomu, co máme připravené. Děkuji.
Jo, jo. Já jsem vás minule prosil, že aby ten, kdo vám píše ty otázky, aby přišel, lebo vy jste potom, vy to jenom čtete vždycky a chápu, že to vaše antibabišové bakalové médium klade tyhle nesmyslné otázky, tak jedna věc je plánovat. A plánovat evropské a české peníze je de facto nemožné. Jo, takže můžeme se vrátit do času roku 2016, kdy jsme plánovali, myslím, minus 60 a bylo plus 6, plus 60. No proč? No protože Evropská unie nám nezaplatili za rok 2015, v roce 2015, ale v lednu 2016. Ano. A samozřejmě to jsou nějaké odhady a zkuste říct tomu pánovi, nebo nevím, kdo vám to píše, že nech se podívá na zadlužení, které nám klesá. Proč nám klesá? No, protože naše HDP roste a ten poměr dluh HDP klesá. Takže kdybychom ho udělali konstantním, tak vlastně ten deficit může být jako podstatně vyšší. Takže my určitě musíme udělat maximum pro to, aby jsme inkasovali peníze z Evropské unie a ta vaše otázka je klasická otázka opozice a je nesmyslná, protože my nezadlužujeme. Naopak ten dluh jde dolů, nadále. A samozřejmě my žijeme v situaci, kde důchody průměrně jsou 12,5 tisíce, kde mzdy samozřejmě jsou taky stále nízké. A my jsme za minulé vlády napumpovali do ekonomiky ty peníze, že jsme přidali, a je to tady vidět, ty platy, 77 miliard. Ano. Takže to je ten růst a my ten růst, který je tažen spotřebou, tak samozřejmě teďka ho chceme i realizovat investicemi, protože my musíme počítat s tím, že může se něco stát. Pan prezident Trump nemá rád evropské auta, vždycky, když jde na golf, tak je naštvané, že tam vidí ty Porsche, BMW a Mercedesy. Teďka máme cla, budou možná další bariéry, nedej bože, vznikne nějaká válka obchodní, takže to jsou všechno věci a vidíme to i u nás. Inflace stoupá, je obrovská likvidita, takže my si myslíme, že ten rozpočet je připraven s péčí řádného hospodáře. A pokud samozřejmě opozice nebo vy nám donesete nějaké konkrétní položky, kde můžou šetřit, tak já určitě rád. Dneska ráno jsme měli poradu, byla to už třetí porada ohledně našich zastoupení v zahraničí. Jsme řekli tady paní ministrině Dostálové v neděli večer, že proč má Czech Tourist rozpočet 440 milionů, proč má zastoupení v Argentině, v Brazílii a nevím, kde všude, proč sedí jinde a tak dále. Takže to řešíme, měli bychom v tom ušetřit 150 milionů a hledáme vlastně posty, kde bychom měli ušetřit. A určitě pokud nám někdo pomůže a bude to reálné, tak jsme samozřejmě připraveni. Mohu ještě k tomu schodku. My musíme brát veřejný sektor jako celek. My nemáme jenom státní rozpočet. Máme státní rozpočet, rozpočty krajů, rozpočty obcí, máme pojišťovny, fondy a tak dále. A veřejný sektor jako celek je v přebytku, v historickém přebytku. Nominálně vyjádřeno 80,6 miliard korun a vyjádřeno v procentech vůči HDP 1,6%. Takže my, když jezdíme po těch krajích, tak vidíme, že každý kraj a všechny obce, já mám vždycky pro každý ten kraj připravený graf, kde ukazují pro ten v konkrétním kraji, jakým rostou příjmy v krajích, jakým rostou příjmy v obcích. A všechny ty rozpočty krajů, obcí jsou přebytkové. Státní je schodkový, v plánu je schodkový. Samozřejmě uvidíme, toto je plán, uvidíme, jak dopadne na konci roku konkrétní výsledek. To znamená, že ten stát, ten soumar, který to všechno táhne, tak v podstatě je ve schodku, protože musí zohlednit veškeré výdaje, ale celkový veřejný sektor je ve velmi významném přebytku a to je to podstatné. Děkuju.